Nezapomeň použít kód Trapek v item shopu, nezapomeň mi dát like a odběr, užij si video, díky a čus. Jako proč já jsem musel mít zrovna jako ten nejhorší revolver, tyjo? Pěkně. Taková mrt. Tady mám, no tak. Mati, mám pro tebe. Díky. Ona. Zachni. Jej. Našel jednou povrch, vip. Já jsem, no. Díky. Pěkně. Ty kokos. Spray oči. Díky. Žádný shield. Jo no, unlucky. To je rip, no. A slurp za železo. To je dobrý, jo.
samý bandáže. Díky moc. Ty mají low, to je v pohodě. Ale prostě jak to, že tam nemá skoro nikdo štíty, to. Jo, no to je úplně divný match tohle. Ty víš, že trošku zničí kálka na včas? Já? Jo, on? Jo, to je ono, to je pravda. Ty kokos. Munka. Je kálka, no. Chtělo by říct, že děkuji za podporu, moc si toho vážím. Řekni to schválně, o tom. Mě to fakt zajímalo. Ty jsi. Halo, lol. Jedna v jedna. Monka. On se hitnul určitě. Mám tušení, kde jsou. Pod tebou. Ne? Jo. Tady už jsou dva. Zóna. Mhm.
co prosím. Jak jsem asi. Pěkně, děkuji za podporu. Petra. Přesně tak.